Jak často si pořizujete nový, výkonnější počítač? Tak každé 2-3 roky? Je to fofr. Ale co s tím starým, nepotřebným, když doslouží? Věnovat ho kolegyni v práci, to je dobrý. Ale co když nefunguje? Proč ho odnést do prodejny při nákupu nového, anebo ho dát na sběrný dvůr? Nevděk světem vládne. Kam až sahá moje operační paměť, vždycky jsem dobře sloužil. Jde to sem? Tak tohle se mi teda nějak nechce líbit. To je můj procesor, moje srdce. Myslel jsem, že mě někdo opraví. Nepopraví. A to je přímo pohřebiště počítačů. Já chci pryč. Pozdě. Jsem rozdrcen na tisíce kousků. A hele, magnet, nepřítel počítačů. Teď už bych ale stejně nespočítal ani kolik je jedna a jedna. Plasty pokračují dál, hliník se dostaví k dalšímu drcení. To z nás chtějí udělat pucle? Teda nepočítal jsem, že bych se z toho masakru zotavil, to ne. Ale že bych se přímo rozstavil. Ale, vypadá to, že dostávám nový tvar. Cihličky jako z pohádky o bohaté milionáři, sice jen hliníkové, ale ten design. Sotva jsem stačil stuhnout, už mě zase taví, všude samý oheň. No, tak to vypadá, že se opět dostanu do formy. Tak s tímhle designem už si do mě jen tak někdo nekopne. Kdo by to řekl, že se potkáme tady, na zahradě? Sice už spolu nic nenapíšeme, ale prokypříme pár záhonů a možná i mozkové závity. Co říkáš?